pondělí 4. června se v multifunkčním centru konalo 19. zasedání zastupitelstva města Hlinska. V 17 hodin je zahájil starosta města Miroslav Krčil. Po zahájení následovaly kontrola zápisu z 18. zasedání zastupitelstva města Hlinska a schválení programu zasedání zastupitelstva města, zpráva o činnosti rady města Hlinska a zpráva finančního výboru. Dále pak návrh závěrečného účtu města za rok 2017 a změna rozpočtu města k 14. květnu 2018. Řešilo se hospodaření s majetkem města, smlouva o vkladu do společnosti vodovody a kanalizace Chrudim, veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na rok 2018 a poskytnutí příspěvku z výtěžku loterií a jiných podobných her v roce 2018. Schvalovala se účast města Hlinska v nově zakládaném svazku obcí i stanovení počtu členů zastupitelstva na volební období 2018 až 2022. Následovaly diskuze a poté závěr. Komplexní záznam celého zastupitelstva můžete sledovat na obrazovkách od pondělí 11. června a dále pak na webu ahp.cz, kde si ho můžete z archivu kdykoliv přehrát.